Rakousku, ale časy se mění. Skvěle to udělal Crespo, 2-1 Ardo Güler. Fenerbahce, jeden měří 101,90, druhý 189 cm. Crespo, 189 cm. Crespo, hodně místo pro Brumu. Nic neudržel. Crespo, ač faulovaný. Tak on, Bruma a Rossi nejsou o nic milosrdnější, ale na to ještě na lavici sedí Ener Valencia. Crespo, poslech Samuel vystřelil. Rossi. Tohle není přesný pas, přesná přihrávka, aby se domácí dočkali breaku. Je to trochu zbrklý. Po zisku míče Slovácko nedokáže si vyměnit 2-3 přihrávky nějakým konstruktivním způsobem. Teď Petržela výborně vyboluje balón, ale Daniel Holzer trochu zbrkle to pošle. Kadlec. Crespo, Güler, Milan Petržela, Trávník, Holcem měl dobrý momenty. Uvidíme, rozhodně. Šašinka. Soloj, Šašinka. Aha, po něm Crespo.